Na dnešním videu si ukážeme, jakým způsobem postupovat, když se nám stane při pletení to, že nám uteče oko. Já tady mám vzoreček upletený hladce žerzejem a tady vidíme, že tady toto oko jsem nějak ustěla z jehlice a uteklo mi až sem dolů. Ukážeme si, jak to spravíme, a to pomocí háčku. Takže já dopletu k té mezeře a pomocí háčku si teď to oko vlastně doháčkuju zpátky až úplně nahoru. Oko si naberu na háček a takto ze spodu vlastně háčkem ho jakoby upletu zpátky za tu příčnou niť, která je mezi těmi dvěma sousedními oky. Ještě dvě. Tak, vidíme, že se mi to tam krásně zapracovalo. Oko si dám na levou jehlici a můžu ho uplést a chyba není vůbec zřejmá, že se tam něco předtím stalo. Ukážeme si to ještě jednou v patentu. Tady mám část, kde pletu patent, dvě obrace. A tady už vidím, že něco špatně, to oko je velké, volné. A vidím, že to jedno oko tady z toho sloupku mě také uteklo. Takže zase vezmu si háček. Nepanikařím. A háčkem si to oko dodělám nahoru a mám krásně upletené. V rubové straně si ukážeme ještě jednu možnost, co se nám může stát. A to, že oko třeba zapomeneme nějak uplést, spadne nám z jehlice, my ho nabereme a neuvědomíme si, že třeba nám, že jsme ho neupletli. A to se nám pak projeví v té pletení tím, že v rubu je vidět taková přetažená neupletená niť a v líci je to oko velké, je vlastně volné. Takže co teď s tím? Je to tady dole, vlastně nechce se mě párat vlastně celou tu část toho vzorku. To je zbytečné, ale protože se jedná jenom o to jedno oko, já ho můžu spravit opět pomocí toho háčku tím, že si dopletu k němu, k té řádce. Teď to oko vypářu. Nic se mě nemůže stát do boku, jede to oko jenom dolů. A spravím už jsem u té příčné nitě, která nebyla upletená, a spravím to. A teď to jde opět líp, se to spravuje z lícu, z lícové strany, takže si to zase naberu a krásně si tím háčkem to očko vytáhnu nahoru, tak aby byly všechny příčné niti upletené. Tak. Vrátím na levou jehlici, zkontroluji, jestli mám oko správně položené, mám, nemám otočené. Tak, a můžu pokračovat v pletení.